Krásný den, já vás všechny vítám a chtěla bych vám moc poděkovat, že jste se zaregistrovali do mého e-shopu, abyste se dostali do tady té speciální VIP sekce, kde budeme probírat tentokrát v druhém dílu tejpování. V prvním dílu jsem vám to nastínila v textové formě, co jsou to tejpy, jaké používat, jaké nepoužívat a tak dále. Doufám, že jste si to prošli. Teď bych to ještě ráda přiblížila tady v tomhle videu. Tejpy vám dorazí v takové krabičce, kotouček vevnitř je ještě v takové folii zabezpečený a takto vy si ho vlastně rozbalíte a kotouček si pěkně, tam máte kratší a delší stranu, abyste krásně mohli používat a vytahovat si to. Takhle zavřete a hezky vlastně už potom jenom vytahujete. Ještě než se vrhneme na samotné tejpování, bych vám ráda něco řekla k tomu tejpu. Tape je na takovém nosném papíře, který vidíte, že má i mřížky z spodu a je předtažená ta tape na 10%. To znamená, že při lepení nepotřebujete nijak za tu tejpu tahat, natahovat ji. Těch 10% je tam, protože je to vlastně velmi podobné natažení a elasticita, jako je naše kůže. Když to potom, kdybyste sundali z toho nosného papírku tu tejpu, tak ze spodku té tejpy vidíte hypoalergenní lepidlo, které je navržené a testované speciálně na pleť. A ještě ho uvidíte, že je nanesené ve vlnkách, což je schválně proto, aby bylo stimulace té kůže ještě účinnější. Na tejpu je použité přírodní barvivo, které nespůsobuje žádné alergie. Proto je takhle jemňoučka a nevýrazná ta barvička. Co je dál důležité vědět je, že tejpa je pružná pouze na jedné straně, na jednu stranu, jedným směrem. Tak je to vlastně, když vidíte ty čárky, tak vlastně, možná to nejde vidět, tak tejpa je pružná po této délce, takhle není pružná na šířku. Proto je důležité vědět tady tuto informaci, abyste ji lepili správně. Při stříhání této tejpy rozhodně použijte nějaké ostré nůžky. Určitě nepoužívejte manikúrní, ať už z důvodu toho, že to tak opižláte a hlavně teda hygienického důvodu. Prostě si vyhraďte, kupte nějaký nový ostrý nůžky, který krásně tu tejpu stříhnou a budete je používat pouze na ty tejpy. Tejpu nikdy, když už ji budete mít takhle nachystanou, ustřihnutou, to si ještě potom vysvětlíme, jak budeme už aplikovat tejpy, tak nikdy neslupujte ten nosný papír celý. Vždycky si takhle hezky natrhněte jeden kraj, čímž vytvoříte kotvu a kdybyste si to tak celé odlepili, tak to přetažení se zmenší a ještě prostě vás to donutí vlastně oťapkávat tu tejpu, což taky není dobré, neoťapkávat, opravdu držet jenom velmi lehce na kraji. Jo? Tak a potom vlastně až když to máte na obličeji, tak teprve dotahujete a stahujete z toho papírku, tak to je taky důležité vědět. Jinak po odstranění tejpy třeba ty první dny může dojít k tomu, že jak se velmi prokrvuje ta pokožka, tak může být začervenalá v tom místě. Mělo by to určitě potom přejít. A pokud náhodou by byl někdo velmi citlivý, alergický, tak spíš prvně vyzkoušet ten tape v loketní jamce anebo třeba tady na krku, jestli to nebude něco způsobovat. U tejpu na obličej není potřeba zakulacovat rohy, tak jak znáte u zakulacování u běžného tejpování. Tam se to zakulacuje z toho důvodu, aby ty tejpy tam vydržely co nejdýl a aby se neodlepovaly brzy, ale my to máme pouze na tu noc, na těch třeba 8 hodin, takže absolutně není nutný se s tím zdržovat, pak máte ústřížky všude po koupelně a je to zbytečný, takže klidně nechat bez zakulacených rohů u těchto tejpů na obličej, to fakt nevadí. Nikdy taky nedělejte to, že tejpu nalepíte, zjistíte, že je to špatně, tak ji slepíte a zase nalepíte. To je špatně, už to tam fungovat prostě nebude. Takže nepřelepujte, radši vyhoďte a ustřihněte nový kousek. Ideální je tejpy používat každý den 3 až 4 týdny, pokud se chcete těch vrásek v určitých partiích zbavit. A pak už můžete třeba udržovací tejpování dvakrát v týdnu provést a podle potřeby prostě. Ale je ideální, pokud nějakou vrásku chcete vyhladit, tak vydržet 3 až 4 týdny. Pokud tape ráno sundáváte, nestrhávejte ho jak náplast, ale
velmi jemně, možná vám to ukážu, když třeba tady nalepím tento tape, tak velmi jemně vemte rožek a spíš takhle srolujte pěkně dolů. Dole tady do toho příspěvku vám dám taky takové obrázky, kde uvidíte, jak správně tejpovat určité partie, určité vrásky. A na každém tomu obrázku vidíte vyznačenou šipku a její směr. To znamená, že vlastně, když vidíte, že je tam směr šipky dolů, tak tadyhle budete začínat lepit a budete tu tejpu lepit směrem dolů. A to z toho důvodu, že vlastně tam, kde vytvoříte tu kotvu, tam, kde odlepíte tu část té tejpy, jak jsem vám ukazovala předtím, tak vy ji vlastně dáte dolů a ono se to automaticky v podstatě stahuje k sobě nahoru, k té kotvě. A vy určitě nechcete, abyste si stahovali čelo dolů. Takže kdybyste to lepili od spodu nahoru, tak vám to stahuje čelo dolů a budou vám padat víčka přes oči. Takže všechno takhle podle těch šipek, aby to krásně vytahovalo. Tady třeba mračivka, tak se lepí právě od boku do středu, aby krásně roztahovala od sebe ty dvě vrásky, nebo tu jednu vrásku, každý má, někdo má dvě, někdo jednu. Budou tam takhle ty obrázky hezky vyznačené, i když budete třeba chtít tady ty nosoretky, tak vždycky ten směr vám tam vyznačím, abyste věděli. Tak já doufám, že jsem řekla všechno, že všechno bylo řečeno, všechno bylo napsáno v předchozím díle. A v dalších spodních videách dám dvě. Jedno bude, jak si připravit pleť na to tejpování a druhé už bude samotné tejpování. Ukážeme si některé techniky, abyste pochopili, jak ten tejp ustřihnout a jak ho tam aplikovat.